Děkuji za úvodní slovo. Pokusím se svými nesouvislými větami vás přivítat v kontextu Pedagogické fakulty Univerzity Palackého v Olomouci na této konferenci. Chtěl bych hned v úvodu poděkovat za obrovské nasazení, které v rámci tohoto projektu dal do toho pan docent Michalík, kterému patří moje poděkování, protože si myslím, že v rámci oblasti inkluze a vůbec v legislativě a v České republice patří za tu osobnost, která je schopna a ochotna tyhle ty oblasti protlačit a dávat dál. Pedagogická fakulta Univerzity Palackého vždy svým způsobem dbala na oblast speciální pedagogiky. Určitě mnoho zde přítomných je nějakým způsobem s pedagogickou fakultou svázáno minimálně třeba tím, že jsou absolventy naší fakulty v oblasti speciální pedagogiky. Fakulta se speciální pedagogice věnuje desítky let. Za tu dobu vybudovala jedinečné pracoviště v rámci České republiky, které se orientuje na speciální pedagogiku a zejména ale také na přípravu učitelů v této oblasti, která je velmi dobře realizována v rámci nejenom jednooborových speciálních pedagogů, ale zejména také v kontextu přípravy budoucích učitelů jednotlivých oborů v kombinaci se speciální pedagogikou, což kvituji jako velký posun směrem k tomu, že speciální pedagogové se dostávají do škol a mohou působit se svými žáky a mohou napomáhat i otázce inkluze v našem školství. Druhá otázka je samozřejmě otázka legislativní, která je vždycky svázána s určitým procesem a s určitými možnostmi na úrovni státu a úrovni vlády, parlamentu. Ne vždycky tyto otázky se podaří dostatečně reflektovat, ale vzhledem k tomuto projektu a vzhledem k osobnosti pana docenta Michalíka, myslím si, že se podařilo v letošním roce udělat obrovský kus práce právě pro oblast inkluze. Tento projekt, který byl opravdu velmi náročný, nejenom pro řešitele, ale i pro všechny účastníky, kteří se na tomto projektu nějakým způsobem podíleli a kterým patří mé poděkování, byl samozřejmě také realizován z podpory Evropské unie, takže i bychom mohli říci, že můžeme poděkovat Evropské unii za to, že vůbec takovéto projekty můžeme vymýšlet a můžeme je realizovat. Je tady samozřejmě i podpora českého státu, bez kterého by tato záležitost také nemohla být realizována. Takže dnešní konference, která je v podstatě vyvrcholením všech těchto aktivit a oblastí, které v dané chvíli pokládáme za vyvrcholení, ale které samozřejmě budou v dalších letech pokračovat dál, budou se hledat další možnosti, jak tyto přístupy zkvalitnit a rozšířit. Takže vám přeji, aby toto vaše jednání bylo dneska veskrze úspěšné a aby pohoda, která je dána i nádherným počasím, vydržela po celý dnešní den. Děkuji za pozornost.